Dobrý den. Vítáme vás ve studiu zde v Evropském parlamentu s panem poslancem Tomášem Zdechovským. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám říct, proč bylo svolené jednání Evropského parlamentu s komisí ve věci otázky střetu zájmu Andreje Babiše? Tak to vyšetřování nebo ten audit, který se týká střetu zájmu, už probíhá několik let a v současné době už finišují ty závěry Evropské komise. Evropská komise několikrát poslala do Prahy vlastně nějakou závěrečnou zprávu, kterou Praha okomentovala, a v současné době už se blížíme ke konci. Takže to je i ten důvod toho pondělního jednání a komise by nám měla nastínit v takzvaném tajném režimu vlastně řešení a své závěry a postupy, které budou v této věci. Co se ale bude dít, až bude finální konečná zpráva auditu Evropské komise zveřejněna? Tak pokud audit dojde do fáze, že vlastně rozhodne, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu, tak v tu chvíli Evropská komise řekne České republice, že ji neproplatí veškeré faktury od doby, kdy vlastně ten střet zájmu trvá. Takže může se jednat v tom nejhorším scénáři o několik miliard, v tom nejlepším scénáři o stovky milionů. Vše naznačuje tomu, že komise došla k závěru, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu, takže uvidíme, co se bude dít, ale předpokládám, že komise asi už svůj názor ani na základě toho, co jí poslalo Ministerstvo pro místní rozvoj nebo Ministerstvo zemědělství, nezmění. Co navrhl Evropský parlament změnit, aby se střet zájmu Babiše nemohl do budoucna opakovat? Tak chce vlastně sjednotit ty pravidla a chce jasně říct si, jakým způsobem mají členské státy postupovat. U Andreje Babiše největší problém byl ten, že vlastně orgány české mají přístup do různých databází, kde vidí, že Andrej Babiš je konečný příjemce benefitů ze svých firem a že vlastně může kdykoliv ovládat. Je vlastně zveřejněna i ta notářská smlouva, která ukazuje, že Andrej Babiš je ten, který vlastně v konečném důsledku může ovládat a diktovat, jak ty firmy můžou fungovat. Ale české orgány prostě tak nekonají. Takže Evropská unie řekla, že ty pravidla sjednotí a budou platit napříč členskými státy. Problém není jenom v České republice se střetem zájmů. Problém máme v dalších zemích. Máme na Maltě, máme ve Francii, máme v Rumunsku. A já si myslím, že ten příklad toho Andreje Babiše opravdu bude takový memento mori pro další případy napříč členskými státy. Týká se nová podmínka dodržování právního státu pro čerpání z unijního rozpočtu i Babiše? Rozhodně týká, myslím si, že je to ukázka toho, že pokud by třeba Česká republika nebo nějaký její představitel chtěl ohýbat zákon a vysvětlovat si ho po svém, jak to třeba teďka vidíme v případu vracení dotací o firmami, které jsou spojené s panem premiérem, tak by Evropská unie určitě mohla zasáhnout. Je to o tom, že vlastně ani žádný představitel členského státu Evropské unie nemůže si vlastně brát ten stát jako svůj rukojmí. Ten stát není od toho, aby sloužil jednomu vybranému oligarchovi, ale je to ten stát je od toho, aby dodržoval pravidla, která jsou tady pro všechny lidi v celé České republice a v celé Evropské unii. Takže jestli tyto pravidla a to jejich zpřísnění projde, tak si myslím, že Andrej Babiš má velmi našlápnuto k tomu, že bude mít další problémy nejenom v Evropské unii. Děkuji vám. Já vám také děkuji.